Nastoupí na vaši školu v příštím školním roce začínající učitel? Jak se na jeho příchod co nejlépe připravit? Ať už je ve vaší škole podpora začínajících učitelů intuitivní, nebo máte připravený plán, rádi vám nabídneme pomoc. Věnovat čas a pozornost začínajícímu učiteli se vyplatí nám všem. I když je neskušený, přináší často do školy novou energii, z které při dobré spolupráci těží všichni. Žáci, učitelé i ředitel. Pro začínajícího učitele je podpora školy, do které nastupuje, velmi důležitá. Snáze nabide ve své nové roli tolik potřebnou sebedůvěru. Zvládne pak lépe každodenní situace ve škole, výuku a komunikaci s žáky i rodiči. Uvádějícímu učiteli může nový kolega přinést zajímavou inspiraci. Škole pak například nezaujatý pohled na výuku nebo informace o současných trendech. Správně nastavený proces adaptace ho začlení do učitelského sboru a může ovlivnit jeho rozhodnutí, zda ve škole zůstane nebo ne. Stejně jako je jedinečný každý začínající učitel, je jedinečná i každá škola. Proto je téměř nemožné, aby existoval univerzální plán adaptace začínajícího učitele. Díky spolupráci s projektem SIPO si vytvoříte plán přesně podle potřeb a podmínek vaší školy. Pokud ve škole již adaptační plán máte, můžete spolupráci využít pro jeho aktualizaci a pro načerpání nových zkušeností. V projektu SIPO jsme v předchozích letech vytvořili materiály a vzdělávací kurzy, které jsme v součinnosti s partnerskými školami upravovali tak, aby byly co nejvíce praktické a abychom vám nyní mohli nabídnout ucelený systém podpory. Jeho součástí jsou například model systému podpory začínajících učitelů, včetně příkladů z praxe, moderované diskuze a workshopy nebo konzultace s odborníky. Informace získáte u odborného krajského metodika ve vašem kraji. Kontakty naleznete na webu projekt